Dobrý podvečer, dámy a pánové. Moje jméno je Filip Locman, jsem vedoucí kanceláře veřejného ochránce práv. Nedovolím si být tak kritický vůči panu řediteli ve své krátké prezentaci. Ostatně ta moje prezentace jsou všude tři slajdy, které jsem připravil narychlo na ty nadhozené otázky pořadatelů. Děkuji za pozvání. Moje pozice asi tady v této dnešní debatě je spíše z pozice jakési instituce, která už tady nějakou dobu existuje. Vznikla na Zelené louce, což je zásadní rozdíl od Generální inspekce bezpečnostních sborů, takže ta zkušenost je jiná. Já osobně se rozhodně nepovažuji za odborníka na problematiku bezpečnostních sborů, takže ta moje účast tady bude spíše o tom, abych vám vysvětlil, s čím se možná před 10 lety potýkala kancelář ombudsmana, co by možná pro GIBS mohlo být inspirující. Já jsem skopíroval ty otázky pro mě jakoby v této diskuzi do názvu každého toho slajdu. Podařilo se veřejnému ochránci práv přesvědčit veřejnost o smyslu své instituce? Ano i ne. Vsadím se, že v této místnosti minimálně jeden člověk, který mi řekne zcela natvrdo, že veřejné ochránce práv žádný smysl jako instituce a jeho kancelář v České republice nemá. Vůbec bych se tomu nedivil a není to nic neobvyklého ani mezi širokou veřejností, ani mezi politiky, jejichž náklonnost k této instituci kolísá v čase a kolísá samozřejmě vždy s nějakým případem, třeba zveřejněným, kontroverzním a tak dále. Takže ano i ne. Samozřejmě, jak už tady bylo zmíněno, obrovské štěstí instituce byl první veřejný ochránce práv. Obrovské štěstí jednak v erudici, vzdělání a zaměření doktora Motýla a jednak v jeho popularitě vůči skutečně široké veřejnosti. Nepamatuji se od té doby, zdali v českém veřejném prostoru se nějaká odborná osoba zabývající se nějakou odbornou činností těšila takovéto popularitě. Opět o tom přesvědčování veřejnosti. My vycházíme, nebo dá se vycházet vždycky jenom z nějakých průzkumů veřejného mínění, které mají tu základní chybu, kterou jste určitě zaznamenali ve sdělovacích prostředcích, nebo vždycky, když vyjde nějaký sběr důvěryhodnosti instituce, že zkrátka tomu se nedá věřit. Na otázku důvěřujete instituci, jako je například ombudsman nebo ústavní soud, je vždycky ta otázka je zabarvená tím, zdali nějakou zkušenost, buď osobní nebo zprostředkovanou s touto institucí máte nebo nemáte. Například ústavní soud se těší relativně při každém průzkumu veřejného mínění a vysoké důvěře, ale vsadím se, že 99% dotázaných na tuto otázku v životě s ústavním soudem do konkrétního styku v rámci ústavní stížnosti nebo nějakého jiného řízení nepřišla. Takže je to všechno zprostředkované a je to všechno velmi, velmi zavádějící a neprůkazné. Co se týká přesvědčení o smyslu té instituce samotné, tak si jenom myslím osobně, a to je můj názor, že Generální inspekce by spíše se měla, a asi to i tak bude, a předpokládám, zaměřit na tu instituci jako takovou a ne na jejího představitele. Je to z podstaty věci logické, že zkrátka ta instituce se musí představovat jako instituce a ne jako její představitel. Přijde logické. U ombudsmana je to opačí. Skutečně zase se vsadím, že málo kdo z vás tuší, kolik pracovníků kancelář ombudsmana má, co přesně dělají, kolik je právníků, kolik je administrativy a tak dále, ale prostě vnímáte tu instituci prostřednictvím doktora, v dnešní době doktora Varvařovského. Toto už je otázka spíš konkrétnější, zdali po těch zhruba 10 nebo 11 letech dnes ombudsman se mu daří prosazovat ta jeho doporučení, stanoviska, usměrnění a tak dále, tak samozřejmě, a to je určitě inspirace pro GIBS, zcela zásadní pro takovýto typ kontrolní instituce je odbornost a neprůstřelnost těch stanovisek, zkrátka ombudsman ani GIBS, ani nikdo
NKÚ člověka si nemůžou dovolit prostě vydat nějaké stanovisko doporučení metodiku, která by prostě byla průstřelná, kterou by jim někdo rozebral buď z právního nebo z jiného letiska. Takže zase logická záležitost. My, co se snažíme ještě navíc, tak se snažíme o férový průběh toho šetření na obě strany. To znamená, že nefungujeme jako ryze advokátní kancelář těch stěžovatelů, kteří se na nás obrací, ale prostě jsme féroví jak vůči úřadům, které šetříme, tak vůči těm stěžovatelům. A mnohdy výsledkem toho šetření je i nevyhovění tomu stěžovateli, tomu klientovi, ale prostě snažíme se o nějaký férový průběh toho šetření. Jestli se nám daří prosazovat ta stanoviská doporučení, tak obecná formulka, kterou říkáme vždycky a s postupem času se čím dál více projevuje, že čím nižší úroveň státní správy, na čím nižší úroveň úřadu se zaměřujeme a šetříme jejich činnost, tak je větší úspěšnost, zkrátka přesvědčení těch úřadů o tom, že by doporučení ombudsmana měli akceptovat. Čím jdeme výš, konče na ministerstvech, je to horší. Ale vychází to z podstaty věc. Jakým způsobem zprostředkováváme informace o naší činnosti? To je naprosto zásadní, naprosto stěžení pro ještě instituci, tak řekl, slabou, bez výrazných sankčních nebo rozhodovacích pravomocí, kterou ombudsman je, tak zkrátka zveřejnit toho, co nejvíc. Zkrátka nedopustit situaci, že nějaká informace, která by mohla být zveřejněná, která by mohla být zajímavá, jak pro odbornou, tak širokou veřejnost, tak by zkrátka poskytnuta nebyla. A to se snažíme dnes a denně, můžete si to zkonfrontovat na našem webu, zda je tam málo nebo moc informací, z jakých oblastí. A další informační tok, který nesmíme opomenout a který je zcela zásadní pro tyto instituce, je informování parlamentu, především poslanecké sněmovny, které jediné je ombudsman ze své činnosti zodpovědný a která ho volí a která víceméně by měla bdít nad tím, co dělá a jak to dělá, a pokud by to dělá špatně, tak aby poslanecká sněmovna byla ta první, která ombudsmana klepne přes prsty. Snažíme se to dělat co nejmasivněji, to jde, a odezva ze strany poslanecké sněmovny není vždy, abych tak řekl, nadšená, ale chápu, že poslanci mají spoustu jiných témat k řešení a především v době doktora Motejla. Zkrátka ta jejich důvěra byla taková, že projednávání jednotlivých zpráv jak na plénu nebo ve výborech sněmovny zkrátka nebyly celodenní, nebyly dlouhé. Dále snažíme se vydávat publikace a tak dále. Jsme snad asi jediná státní instituce, která má svůj vlastní televizní seriál. To podotýkám, že není naše iniciativa, skutečně nejsme ti, kteří bychom chodili za Českou televizi, že bychom rádi byli v televizi, ale Česká televize Brněnské studio zkrátka nás už několik let obšťastňuje svou přítomností a my jim rádi píšeme scénáře k těm jednotlivým dílům, takže to je štěstí, to je ohromný štěstí, který každá instituce v tomhle státě nemá. Přál bych to i generální inspekci dostat se aspoň s nějakým krátkým shotem do televize, protože posluho televize zatím vede těm médiím. Na druhou stranu samozřejmě zákonné limity, nemůžeme informovat o všem, nemůžeme informovat o šetřených kauzách, nemůžeme informovat o osobních údajích stěžovatelů, zvláště pokud si to nepřejí, jejich konkrétní příběhy jsou potom anonymizovány a tak dále. Takže to je jenom ve stručnosti skutečně takový rychlo úvod a těším se na diskuzi a jsem zvědavý, čím se dneska dopadneme.